Máme tady zase jeden z takových low nožů Kersho. Oni ho nazývají taktickým, on je takový menší taktický s podporou otvírání. Krabička standard Kersho, nic nového pod sluncem. V první větě popisu ho nazývají taktickým a pak zároveň říkají, že s ním nic neskazíte, když si ho vezmete na cesty nebo na staveniště. Je to pravda, Není nikterak drahej. Má slušnou čepel s chrobolibdenky 8CR13 molibden vanádium. Podporu otvírání nylonovou rukojeť, takže vlastně nezničitelnou. Ten nylon vydrží opravdu hodně. Liner lock. Deep carry clips. flipper. Už se neobtěžovali s nějakýma kuličkama nebo něčím jiným. A víc, tady je ten speed safe. Podpora otvírání. Vyrobeno v Číně. To je celkem poznat na ceně, si myslím, u těchto nožů. Dobře.